křovinořez Rival? Já ano. A myslím si, že to je velmi dobrý křovinořez, natož, že je takový malinký. Myslím si, že je velmi silný a dokáže vám posloužit v mnoha ohledech, takže nezbývá nic jiného, než se ho vyzkoušet v praxi a ukázat tady všem, jak tento křovinořez náramně syká. Žerem. Díč. A je vlastně i jednoduchý vlastně jakoby na start. Nic se k němu jakoby vlastně ani jakoby má všechny bezpečnostní prvky. A myslím si, že je i velmi kvalitní na to, že je tak levný. No. Jo. Takže tento křovinořez je velmi kvalitní. Dejte se na novou strunu. Naprosto bezproblémová. Takže si myslím, že tento křovinořez poslouží. No, ohledech teda no. Podívejte se na tento motor. Model křovinořezu Rival RPB 3342B. Nezbývá, já nevím, křovinořez jsme si vyzkoušeli. A má 2,4 kW, 7,5 kg a myslím si, že to mnoha poslouží prostě. Takže se zatím mějte a čau!